Ahoj, já vás vítám u pokolení, už jsme tady nebyli měsíc, tak si myslím, že bylo na čase. A cože my to máme dělat? Něco uříznout. Takže Bene, prosím tě, koukneme se, co je tady rozumného na uříznutí. Jo, a takhle zrovna uřízně asi ten tulipán. Kde to máme? Ne. Ukaž, kouknem na to, ty z toho nemůžeš uříznout, jo, můžeš, tak? Uřízni nám z toho, protože tulipán ten se dá roubovat, jestli se nepletu, s chryzantémou, kterou my ale nemáme. Jasně. Dobře, tak to zařídíme. Každopádně my bychom si měli tady oběhnout kolečko, jako jsme to dělali dřív, protože vždyť my nemáme vůbec hledíky, že jo? A přece jsme říkali, že na ně čekáme kvůli tomu, aby jsme je... Tady klidně můžeš hledat žáby. Aby jsme je, víte co, naroubovali, jestli se nepletu, s jahodou. Myslím, že s jahodou. Tak hezky nám to tady všechno takhle skliť, co najdeš. A my si budeme muset buď zvětšit skleník. No, tohle můžeš sklidit taky. A nebo si budeme muset udělat takovýto políčko, opravdu, který se bude řídit tím ročním obdobím. Že bychom si to udělali někde takhle tady, vyloženě takový jako pole. A sem bychom si dávali takový ty nejdražší kytky potom. Co myslíte? Já si myslím, že to by fungovat jako mohlo. Tak a máme tady teda orchidej. Tak ji prodáme, no hned je to veselější. Jahůdky si asi zatím necháme. Cesmínu dáme možná sem. Lilie, no 1500, ale možná bychom je mohli dát Zoji, ať má takhle ty kytičky, ať má Zoji vlastně z čeho, víte co? A z čeho dělat ty svoje hokusy pokusy, které moc nejdou. A ten hledík, ten si asi zasadíme. Asi tak to uděláme. Tak, broučku, počkej. Ještě uklidíme vajíčka, jasně, cibule, čokůvky, tohle to máme co? Bonsajová bobulka, no tak tu si určitě zasadíme. Máme tady begony a máme tady tulipány. Ty pak taky myslím na něco potřebujeme, ale zatím si je takhle dáme taky sem. Tak, skvělý, já myslím, že Zoji má zásobu a konečně bude moct pořádně něco dělat. Žabičku si prodáme a tohle máme bazalku, jasně, z toho budeme vařit. No, já si myslím, jako, že tak hotovo, sklíčka s rostlinou tady máme a tak, dobře. Takže Bene, prosím tě, až to doděláš, tak se určitě najes a potom musíš zapracovat na té logice, protože jsme teda, mám pocit, usnuli tak trošku na vavřínech. A vůbec s ním nepracuju a nelíbí se mi to. Tak se omlouvám, jsem se musela pověnovat synkovi, protože je nemocný. A co to tady máme? Siminka Agnes vyhrála školní cenu, máme ji předat před celou třídou, nebo radši soukromí na sněže přede všema. Moc výchovný to asi není, ale co už, ať má holka radost. Tak, broučku, všechno si to teda splň a já tě dneska od ty logiky jen tak nepustím, protože to je jako ostuda, chápeš, Bene? To je fakt ostuda, i když víš co, nejdřív možná vykoupej Lilinku a potom si teda půjdeš tady dělat tu svoji logiku. Ale už musíme. Já vždycky totiž najdu něco, co je mnohem důležitější a on chudák se kvůli tomu nemůže hnout z místa, co se týká práce, jo. Teď my jsme na sedmičce, no, a my to potřebujeme dotáhnout na tu desítku. Jo, Veruška. Tak, jasný, prosím tě, tak to dojez, já tě takhle pošoupnu. A já čekám, až se vlastně vrátí ze školy Darwinek. A s Darwinkem jsme říkali, že budeme řešit teda to fotografování. Takže bych se tomu chtěla určitě pověnovat, ale zároveň bych se chtěla pověnovat i jeho vztahu s, jak se jmenuje, ježiš, to je ostuda, já si normálně nemůžu vybavit, jak se jmenuje. Beruško, jo, Orianka. Jeho vztahu s Oriankou, tak to vezmu asi při jednom, že jo, no, prostě budeme fotit Orianku, chápem se. Tak, vykoupej Berušku. Má Agnes pozvat Orianku, no jasně, jak kdybyste věděli, co já potřebuju. Takže, Bene. Je, hala, no a přesně proto nikdy neděláme tu logiku, jo. Ale my to dneska vykoumáme, my se nedáme, takže prosím tě pojď a vy si prostě zahrajete spolu, no. A proč se nám tam nenabízí? Možná až ho pozvem
A ty bys tady měl mít teda ten fotoaparát, jasný. Takže prosím tě, my ti dáme, abys vyfotil Orianku. No, taky si mohla sundat tu čepici na to, ale tak dobře. Jak si podupává tou nožičkou, tak jako přijde za mnou, nepřijde za mnou. Jo, už se tady mračí. Neboj, přijde za tebou, ale jestli se takhle budeš mračit na té fotce, no, já ti nevím. A tak třeba z toho bude potom nějaká, víte jak, umělecká. Už se nám tam objeví? Dobře, ne, teď tady máme naštvanou Orianku. Dobře, i takhle tady s taťkou. Tak možná na památku, takhle jednu fotku, ale zkus nějakou hezkou, hele, zamilovanou. Co ty na to? Ukáž. No, jako víš jak, ono s tímhletím pozadím, co máme, to není úplně ideální, já ti nebudu lhát. Takže to uděláme trošičku jinak, dobře. Darvinku, prosím tě, pojď si s ní takhle trošičku popovídat, vyjádří obdiv, ať se nám trošičku jakože rozveselí, protože zatím teda nic moc. Trošičku zaflirtuj, uvidíme, jestli to přijme, přece jenom je neflirtovní. A potom pojďte sem. Já si myslím, že tam ty fotky budou hezčí. Co? Co? Co myslíš? A doufám, že nám teda přijme to flirtování. Ne, nejdeš spát, já jsem ti řekla, že prostě budeš. Budeš hrát ty šachy. A jo, už ho tam máme. Tak, zároveň se mu budeš věnovat a přitom dělat logiku, tak to jsem úplně spokojená. Tak a prosím tě, my teda zkusíme udělat nějakou hezkou fotku, jo. Protože tam ty fotky jako nic moc nebudu ti lhát. Takže pojď na to. A určitě potom vyfotíme i Bena a Zoe, aby jsme si udělali takovou jako... No, to je něco jiného. A možná, jo, uděláme si i malou, ale uděláme si i střední. Malou třeba na psací stůl, chápeme se. Nějakou zamilovanou mohla bys tam hodit. Ne, to je tady, viď? Jo. Jo, ťuntínka našeho, že to milá. Jo, tak to bychom mohli určitě. A ještě nějakou bys tam hodila. Já jsem strašně vybíravá, že jo. Ojo, Baruška. A tak víš co, zkus nějakou, možná veselou. Kouknem na to. Jo, to je moc hezká fotka. Tak, skvělý. A potom by si možná mohlo udělat i nějaký fotky přírody, takhle když to tady máme do červená. Pojď. To by jsme mohli, protože je to tady fakt nádherný. A potom určitě se pověnujeme tomu, jo, no tak možná vezmeme ji ještě jednou, že jo, vezmeme ji ještě jednou, tak. Přece jenom je to naše Orianka. Tak a pak bys mohl třeba tohle, to je fakt krásný. A možná i takhle jednu velkou, jednu malou. Dobře. A pak bysme mohli i tohle. A možná, jo, to je úplně ono. To je úplně to, co my potřebujeme. A to si možná dáme i do pokojíčka. Co říkáš? Ale jestli bude v dobrý kvalitě. A myslím, že tomuhle bychom se mohli věnovat poměrně častěji. Nemáš nějakou kytičku, kterou bys jí mohl dát? Nemáš. Ale hele, držet za ruce. Potom bys si mohl jasně probírat okolní místa pro rybaření, jo. A že, miláčku, nechceš jít se mnou někdy na ryby? Co? Jako, možná si myslíte, že na rybách není hezký rande, ale já vám teda garantuju, že je. Protože si tam popovídáte, i když tak jako tichonce, abyste nerušili ty ryby, chápem se. Je to společně strávený čas, kdy se spolu naučíte i mlčet. A možná byste tomu nevěřili. Ale když dokážete s druhým mlčet, tak to je něco tak nádherného. Jako chápeme se, že tam není takový to trapný. Tak, valící hláška, jo, trošičku to na ní zkus. A zeptej se, jestli nechodí na nějakou brigádu, to by mě docela zajímalo poznat, přece jenom, ať o ní víš úplně všechno. A ještě něco hezkého bys mohlo, na ní musíme tak jako romanticky a hezky dát romantický dárek, máme tam něco hezkého. A tak víš co, tak jde jednu tu fotku.
Jo, že bys jí jednu dál, co ty na to? Dej jednu z těch fotek, co jsi udělal, to by možná mohla mít radost. A Beruško, ne, nebudeš spat, prosím tě, udělej si domácí úkol, protože my tě potřebujeme nutně vytunit, že jo? No to si děláte srandu. Ona je... No, Krista, dvojkařka jakože dobrý, ale ten výkon máme špatný. A my potřebujeme, aby byla jedničkářka, protože když bude jedničkářka, tak potom, až nastoupí do zaměstnání, tak půjde rovnou na trojku, že jo? Takže tak? Jo, dej ten výtisk. A že? Je, tady máš jednu z těch fotek. Co, co, líbí se ti to? Ukáž. Jo, asi se jí to líbilo, je to dobrý. Tak, proberte si ještě zájmy, polipí ruce. Na chviličku si tady můžete ještě sednout a popovídat si hezky na té lavičce, ale on už je utahaný, takže pak se nají a půjde spát. Jak to vypadá? No, tak to nezjistíme, kdo nám volal, ale hlavní je, že teda jedeme ty šachy, jo. Jako je mně jedno, že jsi utahaný, protože tohle to si měl už dávno, ale můžete si u toho tady takhle krásně popovídat, mluvit o kutilství, jasně, prostě takový ty typický chlapský řeči, že jo. Tak, Beruško, ty se na to tady takhle v klidu díváš a nic, jo, tak prosím tě, vysaj ho. Hned jak doděláš ty úkoly. Je, Lilinka, vidíte, jaký má u nás nádherný výběh? To je spokojený pejsek, panečku. Tak ano, trošku se jí pověnuj, ona se už zase mračí. Hele, polipí. Ona je znuděná, taky polip, to pomáhá, věř mi. No a muchlovace, víš co, tak, jakože jí trošičku poňuněj. Ne, fakt ne, ale už se tváří líp, tak je to dobrý. Pozor k přespání, to asi ne, to by nám asi neprošlo, ale zkus veselou historku, jasně, důležitý rozhovor, jo. Já myslím, že budou naprosto úžasný pár, mimochodem mohli byste si udělat jakože selfiečko. Pojď, určitě si udělejte společnou fotku a do budoucna mi připomeňte, že chceme fotku, kde nemá Kvianka čepici, jo. Ale za to můžu já, protože já jsem ulítla na to, aby měli zakrytý uši, takže to si dělám sama, tohleto. Tak, Beruško, až budeš mít povysáváno, hotový domácí úkol, ježiši, ta slepice v pokoji. Tak vykartáčuj naší Lilinku a dej jí pamlsek. A mohla by se si trošičku víc jako pověnovat, rozmazlovat na gauči, jasný. Bene, jo, dobrý. Bena pořešíme potom, trošičku víc dálky, jasně. Tak a možná aspoň dvě ty střední zkusíme, kdyby jedna nebyla v pohodě. A takhle tři ty malý zase na nějaký ten stoleček do pokojíčka. No, já myslím, že super. Pojď se prosím tě najíst, jo, pojď se najíst. Jo, ty to nevidíš. Dobře, nevadí nic, já ti to ukážu. Ledničku máme, mladý muži tady. Tak, potom asi nahoru se jít vykoupat. Jo, Kvianka, že už odchází, no. To se mně taky líbí. Miluju návštěvy, prostě, který vědějí, kdy mají odejít. I to je umění, některý návštěvy to prostě nevědějí. Tak, Beruško, ne, nejdřív si skoč na záchod, to by dopadlo špatně. Ty se s nám unavila v té práci docela dost, teda. Já myslím, že půjdeš ještě dělat kytičky a ono z toho zase nic nebude, viď? Tak si pojď prosím tě lehnout. Tak, Bene, jako fakt, nejseš tak unavený, abys to ještě nedal. Pojď, já tě tady budu takhle trošičku ještě trápit. No, chudák za tebe tady vynáší prostě odpadky, ne? Ach jo, to jsi mohl udělat ty, když jsi byl, jakože, chápeme se, když jsi byl, jakože doma. Tak, Beruško, ty toho máš na starost docela hodně, šlechtit ještě neumíš a s kytičkama by ses ale měla asi naučit, viď? Protože ty jsi nástupkyně a ono se ti to do budoucna bude hodit. Takže ty jsi ta slepice tady, prachokrálíček, další slepice, jasně, do toho tady rozmazlujeme Lilinku na gauči, my jsme teda domácnost. Prosím tě, vem si zbytky a jdi si lehnout. To, že máš, prosím tě, zábavu v nepořádku, asi pořešíme díl. Jinak, jak to vypadá tady? Koupit tři produkty ze stolu na trhu, dobře.
Jo. Takže my musíme do toho Salvadora, no. Tak na to holka teďka asi úplně není, i když ty kytky nám začaly konečně vynášet. Víte, kolik my jsme mohli mít peněz, kdyby nám to už od začátku fungovalo tak, jak má. Nic. Hele. Zoe, vstávej. Chtěla jsem říct, že je nahážu do postele a střihnu to, ale ne, protože koukněte, kdo se nám to tady prochází. Přesně jak jsem slíbila, veselé představení, jasně, tak jsem nám samozřejmě rodinku z hor dala do pokolení a teda to jsem nečekala, že se nám hnedka ukáže Klárka takhle tady. A protože mi, co to tady bylo? Jo, nejseš úplně nahatá, jen ti chybí gaťky, dobře. Napravím, a někde si to zapíšu a napravím, protože to nechci, aby se mi tady takhle toulalo. Tak a z Klárky si určitě uděláme kamarádku za lichotí, že stěžovat si pro mě ne, prosím tě, vtip o politice taky není co rozumného, ať ti nenaštveme, jo. Zeptej se jí na práci, zeptej se jí, kde byla a ona, že si zašla do knihovny pro knihy, protože u nich ve městě prostě tak úžasná knihovna není, tak musela jet až sem, dobře, proberte důležitý rozhovor, veselou historku. Je, vypadá to, že si holky budou rozumět, jsem chtěla říct, a podívejte na ten výraz. Že Ježíš Maria, ta Zoe mě tady zdržuje. Já pospíchám domů, už se stmívá. Jasně, mluvit o vaření, my se nezdáme, Klárko. Klidně se na nás mrač, ale my se nevzdáme, protože my si s tebe prostě uděláme kamarádku a my už potřebujeme jenom tři. A jako s tebe si ji uděláme určitě. To máš marný. Před náma neutečeš. Tak, já to tady střihnu, nahážu je do postele. Jo, Klárka se na nás vybodla, tak to říkám správně. A uvidíme se ráno. Tak, ještě nemáme úplně ráno, ale naše Agnes se rozhodla, jakože vstaneme. Takže prosím tě, dojdi si na záchod, vykoupej se. A ono máš na jednu stranu pravdu, že jo, protože potom si myslím jako, že všichni vstanou a že to bude takový složitý se někam dostat. A potřebuješ zábavu, takže prosím tě, ne počítač, jak jsi na to myslela, ale tady prosím tě šachy. A já mám takový pocit, že my vlastně teďka budeme mít ten, že jo, my jsme minule říkali, oslavu sklizně. Prosím tě, broučku, takže my máme dovolenou a budeme všichni doma, no tak to je skvělý, to mám radost. Pojď to tady, prosím tě, takhle vyšlechtit a možná pojď vyčistit kurník, pozbírat vejce, jasně, a dej jim napapat, pak se postaráš o zahrádku. Broučku, a my máme určitě křížit, že jo? Ale to bude průšvih, protože nám vždycky jedna z těch dvou kytek, který máme spolu křížit, chybí. Ach jo, to jsem prostě nevymyslela dobře a my to budeme potřebovat kvůli aspiraci. No, každopádně, pak si skočíš teda asi na záchod, viď, protože to vůbec nevypadá dobře a potom se skočíš vykoupat, předpokládám, že už tam Agnes nebude. Jo, a ty jsi napjatá, prosím tě, tak běž si hrát ty šachy. Beruško, víš, co tebe čeká? Vstávej, já vím, že je brzy, ale vstávej a pojď udělat nějaký kytičky, protože takhle to fakt nejde. No a to je úplně skvělý, vidíte, jak jsme se tam dali ty kytičky, tak nemáme ani náklady, tak na tom aspoň něco vyděláme. Jaj, nám se tohle rozbilo, prosím tě, Darwinku, ty seš kde, asi ještě nahoře, viď, tak si prosím tě skoč na záchod a pojď tady opravit ty šňůry, já myslím, že už jsi dost velký na to, abys to zvládl. Tady by si mohl vyměnit vodu, protože sice to nebudeme používat, ale fakt to jako smrdinka a není to hezký. Nepočurej se. Prosím tě, doufám, že to stihneš a že se u toho nepočuráš. A mohl by si připravit velkolepé jídlo, jasně, velkolepou snídani. Nevím, jak to máte doma nastavený vy, ale my když byl nějaký svátek nebo něco takovýhleho, tak v oběd nebo takovou tu slavnostní večeři a tak jsem připravovala já, ale manžel vždycky dělal tu snídani, vždycky. A udělal jí tak úžasnou a vždycky na vidličku a prostě já bych takovou neudělala, no. Měli jsme to tak zažitý a já mám tendenci, co mám zažitý z domu, nějak praktikovat i v simíkách a nemůžu se tomu ubránit. Tak, já jsem zvědavá na tu kytičku. Jo, my vlastně počkáme na tu snídani od Bena.
A potom bys mohla udělat určitě krocana. A nejspíš si sem dáme i víte co? Jakože fakt jenom za 90? Jako opravdu, Zoe? Na kolikátce to máš? Na 6? To není tak špatný už. No tak pojď, prosím tě. Pojď, jedem dál. Jako na to, že to má na 600, tak to je teda hodně špatný. Většinou to bývá lepší. Tak, kde máme Bena? Bene, děláš prosím tě tu snídani? Ne, koupeš se. Ale už jsi vykoupaný. Pojď a Darwinku, pojď sem. Asi taťkovi trošku pomůžeš. Tohleto bysme měli vyhodit, kde máme dřez. Jo, tady. Teda, vidíte to, jo? Dneska jenom plním povinnosti, to, co je potřeba, a vůbec si neužijeme žádnou srandu, no, ale tak víte, jak i to je potřeba. Prosím tě, pomož taťkovi teda, přidej se k vaření. Nakázat, aby klízel, no to snad. Teda ty tady máš, ale hlášky, poslouchej. Tak kluci, uvařte teda spolu. Mám pocit, že už jsem dost starý na to, abych si chodil kam chci a kdy chci. Můžeš se ke mně chovat jako k dospělému, prosím. No, až ještě trošku povyrosteš. Budeme se k tobě chovat jako k dospělému, až ty se budeš chovat jako dospělý, Darwinku. Asi tak bych ti to jako řekla. Je, to bude hezká kytka. To bude hezká kytka. A doufám, že za ní už i něco pořádného dostaneme. Tak, kluci, jak jste na tom? Jaj, a my musíme vyřešit to topení, nebo nás Zoe sežere, jako. Nebo nás Zoe sežere už. Tak, dovaž to prosím tě, Bene. Je, on je takový tňuňťa, já ho mám ráda. A ty pyhy na nose, ne. Jsi takovej náš brouček, jako roztomilej. Tak, no, Zoe. Jak to vypadá, prosím tě? Jo, ještě to nemáš, tak já ti takhle pošoupnu. 104, no to je zoufalý prostě. Máš hlad, no, ale jako nezasloužíš si, Zoe, jako. Pojď, ještě jednu. Chryzantému třeba ten zimní dech, pojď. Tak a ty bys si mohla za prvý trošku pošmajchlovat Lilinku, obejmí. A za chviličku bude hotová snídaně, tak si tady pojď prosím tě sednout. Jo, a jsi nervózní z toho, že chceš jít ven. A všude přítomná špína. Kdo ti brání vysát? Hele, tak si nesedneš, ale půjdeš povysávat. Tak, my se doufám konečně dostaneme na sedmičku a mohli bychom se teda pohnout. Protože tohle teda, takhle by to jako nešlo. Jo, a máme tady naše úžasné trpaslíky. Takže, prosím tě, určitě svolej k jídlu, kde to máme? Svolat. Tak, ať se určitě najeděj. Super. A potom půjdeme řešit trpaslíky, jo. Tak doufám, že to přežijeme ve zdraví. Ty kráso, Zoe, máme teda už pěkně naštvanou. Hladovou a bez zábavy. Ale já nechápu, proč tam není aranžování v těch možnostech, aby jí to bavilo, jo. 184 jenom. No to si děláte srandu. Tak to teda není nic moc. Beruško, baví tě vaření, že by tě bavilo dělat toho krocana. Dost možná ne, no. Tak, a Zoe je absolutně bez nálady, takže si na Benovi vyleje vztek. Že prosím tě, mohlo by si už laskavě zařídit to topení? Myslíš, že mě to baví přijít utahaná z práce a většině je tady zima? Jo, dobře, takže ona si to jde sníst vedle. Tak já se omlouvám, jsem byla zase trošku vyrušená. Tak a já si myslím, že když se tady ale rozhlídneme. Nějak jako logicky. Takže prostě ten krp není kam dát, jako buďme upřímní, ani k ním prostě do té ložnice. Si myslím, že krp nebude, že oni teda jakože na to přistoupí, že by teda se koupilo takový to, chápem se. Chápeme se, takový to tlačítko přesně jak to chtěla. Protože Ben určitě nemá náladu se sezou teďka dohadovat a navíc jako musí sám uznat, že ten krp se nám sem prostě nevejde, no. On je to teda spíš můj sen, jako jak našeho Bena, že jo. A tak ono se to povede často. A já bych to dala sem, ale já se bojím, že se nám tam pak nedostanou. Víte co? Kvůli těm deštníkům. No, zkusíme to. Zoe, přála si to takto podzkusit jako první a pojď nám zapnout topení.
Tak, oni se nám tady všichni krásně najedli, tak to je skvělý a prosím tě, potěši trpaslíka. Já vím, že jste mi to tam někdo už jako radil a já to mám někde napsaný, ale znáte to. Nevím, kde ten sešitek momentálně mám. A nepřipravila jsem si ho. Tak vám to povím. Bene, kdo ti volá? Ne, pracovní nabídku. Hysterický. Jáj, tak bacha na to. Jo, takhle. No tak my ti ho nemusíme koupit léky. To by jakože nešlo. To by mohlo dopadnout, víte jak, hodně špatně. Takže, prosím tě, jo, a počítač má nahoře teda Darwinek. Ježíš, ten tady má bordel. Ach jo. Ach jo, teda. Prosím tě. Jo, my můžeme napsat vědeckou práci už, odeslat žádost o grant. No tak to bychom mohli, za to bychom mohli potom taky něco dostat, že jo? Tak a kde pak to máme? Objednat tady léky a asi jich koupíme víc, takhle pro případ, že by bylo potřeba. Protože známe to, že jo, ono to nakonec bude potřeba, tak si prosím tě vem léky. A když máš ten volný den, tak on si teda řekne, že by mohl napsat jasně třeba na blog příspěvek o vědeckých objevech. Jo, pojď. To je úplně přesně ono. Darwinku, ty buď prosím tě tak hodnej. A máme tady pračku, jo, naplněnou. Odložit prádlo, čistá, promočená. Takže prosím tě, pojď to dát do sušičky. Postaráš se o to. Tak, Ben nám tady zatím napíše tu vědeckou práci. Beruško, ty až budeš mít všechno hotový, tak by sis mohla jít zaběhat s Lilinkou, protože ona je přece jenom akční. Takže prosím tě, péče o mazlíčky a mohla by si s ní teda zaběhat, ono ti to jenom prospěje. Zoe, ty se pak nějak zabav, prosím tě, pak ti tam dáme něco, co tě bude bavit. Tak, zapneme sušičku, jasně. A do pračky bychom mohli dát další prádlo, protože takhle by to nešlo. Takže určitě prosím tě do pračky. A Zoe, a jak to s tebou vypadá? A tady prosím tě doplní krmení. Jo, a my potřebujeme řešit ty trpajzliky. No, já se bojím, že ten díl máme dlouhej už teď a to jsme ještě nezačali vlastně řešit ten svátek, že? No. Že jsem to dneska nějak asi natáhla trošku. No, nevadí. Beruško, kde máme ty pazlíky? Kde pak je máme? Tady je máme. Takže prosím tě, pojď. Nakopnout. Ale někde mám chuť to udělat, jo? Někdy teda fakticky, že jo. Nabídni mu třeba ovocnej dort, to je asi jedno. Ty až to budeš mít hotový, prosím tě, tak se pojď tady o to všechno postarat. Protože to potřebuje docela dost věcí. Tady prosím tě taky. A určitě by si všechno mohl, víš co, pohnojit. Třeba vitálním hnojivem. Tak. Beruško, kdo nám volá? No. Víš co, ne. My nebudeme nic darovat, protože sami máme málo. Jo, super. Tak to jsem ani nedoufala. Broučku, ty pojď potěšit třeba tohohle trpajzlika, jasně nabídni hračku. Jaj, a oni nám zase utekli. No, nevadí. A ty bys mohla potěšit, jasně, já nevím, nabídni mu kávu. Ono to nějak dopadne a příště si to musím připravit. Já vím, že mi to tam někdo z vás psal a já jsem si to opravdu přepsala do notýsku, ale nemám ho teďka u sebe. Beruško, pojď teda hrát, ono ti to zabaví a ještě si zvedneš logiku. No, nebo víš co, ne, nejdřív si skoč na záchod, vykoupat, a teprve potom, prosím tě, si tady pojď hrát. Tohle uklidíme do ledničky, já se omlouvám, ten můj kašel, já myslím, že už jste si zvykli. A já nevím, jestli bych to neměla ukončit, i když jsme v podstatě nic, jasně, že odmítnout, nestihli. Protože bychom si mohli vlastně pozvat nějaký ty přátele potom na večeři, že jo, když máme ten svátek. A já si myslím, že to teda určitě v tomhle díle už nestihneme. A já no. Tak, to jsme nedopadli dobře. Prosím tě, popros ho o odpuštění. No, ale bojím se, že ani to nedopadne dobře, známe to. Ukáž.
Jo, nám to normálně vyšlo, tak to je skvělý. A víte, co bychom ještě mohli? Mohli bychom určitě naší Lilinku něco naučit. Třeba převalit, lehnout, sednout. Ale naučíme jí sednout. Jo, ale ty potřebuješ teďka jasně, jo, Beruško, tak určitě nejdřív se dojdi vyčurat a potom tě budeme teprve něco učit a naučíme tě teda sednout. Tak, Ben se nám tady postará o zahrádku, je, a potom bys měl teda určitě pohnojit naši úžasnou dýni. Vysvětlit, že komu se nalení, tomu se zelení, to je taky důležitý si takhle povídat s tou úrodou a pak to prosím tě ještě takhle pohnoj. Ty jsi naprosto úžasný, Bene, naprosto úžasný. Ale tady jsi se o to moc nestaral, viď? Jo, tak to půjdeš dělat potom. Dobře, hodnej. Beruško, už je to s tebou lepší, my jsme ti možná měli dát bublinkovou koupel, viď? Jo, dobře, Darwin má taky svoji náladu. Ale mohli bychom se kouknout na ty fotky, co on vlastně dělal a mohli bychom mu je dát takhle do toho pokoje teda. Jen tak mimochodem. Je, to nám to zas krásně ujíždí, já jsem na to takovej expert. Tohle to jsou malý nebo velký? Jo, tohle je taková ta střední, ale že bychom mu ji dali takhle sem a zarámovat, možná bychom mohli. Takže prosím tě, máme tady stříbrnou. No a ono se to takhle moc to překrývá s tím oknem, to mě možná vadí, jako, to mě možná vadí. Takže bychom to udělali úplně jinak. Tady na noční stoleček, co by ne? A není to moc velký. Tyjo, fotka velká jak noční stoleček, no. A tak dobře. A pak jsme tady měli ještě takový ty velký fotky, ty s tou přírodou. A mně se líbila teda tadle, že jo. Tuhle by si mohl prodat, jasně, tu jednu. A jednu bychom si mohli někde dát, jako, víte jak. Klidně dolů na chodbu, jako, proč ne? Proč ne? Ale někoho sem vezmem, ať tady máme světlo. A ona si nikdo nebude mít čas, ale jo. Máme čas, takže prosím tě, Agnes, pojď. A mrkneme se na to. Jo. No a ono tam houby vidíme, že jo? Ona je ta chodbička docela úzká, ale mohli bychom to dát sem takhle mezi ty dveře, to by možná šlo. A já časem bych nám tady chtěla udělat takovou jako galerku rodinných portrétů, ale zatím proč ne? Dáme si tam zarámovat jasný a asi tou stříbrnou. A já si myslím, že je to hezký, jako. Normálně si opravdu myslím, že je to hezký a tahle fotka nám tady určitě takhle zůstane, aby jsme tady pak jednou měli památku na Darwinka. Jo, líbí se mi to. Já to tady asi ukončím, i když jsme v podstatě vůbec nic nestihli. Já se za to strašně omlouvám, ale prostě to jsou někdy takový ty práce, které je potřeba udělat, že jo. Že s tím nic nenaděláme a prostě i tohle to musíme, ale aspoň jsme se pověnovali teda trošku tomu fotografování a jeho vztahu. S Kiviankou, na čem bych určitě teda chtěla pracovat i příště, taky bych příště chtěla pracovat na výcviku Lilinky a na vztahu Clarky s naší Zoe. Takže asi tak bych to viděla. A to si ještě uděláme nějakou večeři, kam bychom tu Clarku vlastně mohli pozvat. No, ale to bychom asi měli pozvat všechny. No, to neklapne. Seznamovačka s celou rodinkou Clarky bude jindy. Já to tady ukončím. Doufám, že jsem vás dneska neunudila. Ale byl to taky potřebný díl. Takže jo, mějte se hezky. A uvidíme se příště. Ahoj.